Mikinko, ty vlastně neumíš nic, co? Ne. Tak jo, no. Jo, akorát to jsem označil všechny. Počkej, můžu nějak jako vybrat? Jo, ne, označili se jenom na verbování. Ale i Jeřábková se označila. Ha. Ale ta nic dělat nebude, protože není... Jasně, dobrý, pohodě. To mě zmátlo jenom trošku. Tak kolik kolonistů umře? No. Můžeme se jim postavit? Oni mají zbraně, no, to je problém. Předně. Uvnitř. Jeřábková. Pojď taky, prosím tě. Pojď se taky zapojit. Tak. Mikinka. Ty taky zůstaň uvnitř. Přemýšlím, že... Máte všichni nějakou zbraň? Máte. Jak jste na tom s tou střelbou? No jo. A jí dám možná tu střelnou zbraň spíš. Máme ještě tohle. Máme tady ještě luk jeden. Ale já přemýšlím, že je schovám. Tak, zvířata, utíkejte! Utíkej, Roberte! Marketko, zdrhejte pryč na pelíšky. Uši. Merkur. Pičke, jak to, že nemáme další střelce? Kdo byli další střelci, sakra? Kde jsou? Ještě jsou daleko. Koule byl kolimátor dobrý kolonista? Nemyslím si. Ale jo, Koule byl dobrý kolonista. Jak ty, že máme jenom dva, když byli... Hongabe, aha, sakra. Rip Hongabe. Přemýšlím, jestli Jeřábkový dá teda střelnou zbraň. A asi jo, rváč. On je rváč zase. Co to všechno přidává, ten rváč? Šance na zásah na blízko, no. Dobrý, no, tak jo. Braxis ne. Kubasovi, no. Kubas je... A Kubasovi dáme. Samopal. Potřebujeme víc střelců. Pokus se zadržet. Ne, pojď sem. Ne, pojď sem, tak. Se nám rozdělej samozřejmě. Oni sám jeden se chytil do pasti, výborně. Aaaa, výborně! Tohle je džungle plná pastí. Oni mi utočí na ty věže. Ty svinucho! To je můj generátor solární. Merkure? Já sakra. Oj! Palte. Hehehehe, to jsou pasti. Tady jsou pasti, všude jsou tady pasti. Mě neuniknete! Zapte je. A vy to běžte uhasit. Onem, Roselin, jak je na tom Roselin, co umí? Střelba, řemeslo, zemědělství, konstrukce, transhumanista, psychopat. Hele, víc psychopatů nepotřebujeme. Umění, lékařství a jinak nic.
Mrtvej, mrtvej. Hele, zase to nepřehánějte, jo. Nemusíte ho zabíjet jako úplně, ten je docela fajn. Můžete ho zadržet jako třeba? Nemůže ho zadržet. Hele, ty nestřílej, protože tím samopalem udělá menší zranění. Ne, hlavně se nechý do pasti. Shit! Stálo nás to jeden kanon, to je škoda. Možná solární panely. Kubasi... Kde je vůbec Boraxis? Jo, ten je tady, ok. V pořádku. Přemýšle, 63 let, lékařský asistent, ale zase, a umění, no. Homosexuál, no počkej, komu se to bude hodit? Kdo to byl? Je to byl kolimátor vlastně, tak nic. No to nevadí. Optimista, no to je výborně, nemůže hasit, no tak. To je blbý. Ale jo, toho bereme. Teda. No jo, a my nemáme ale vězení. My nemáme žádné vězení. To je nemilé. To je skutku nemilé. Tohle bude nové vězení. A... zatím tady uděláme teda tohle z toho. Ne, sarkofág, to až později. Ne. Tady. Tak a tohle prodáme, to tam stavit nebudu, takže tam pak postavíme tohle, tohle to bude nenastavit vlastníka, to bude vězeňský, tyho zajmy, tak vy to uhaste sakra, pojďte to uhasit, uhaste to, hoří. Koule jsem, dobrá krysa, proč taky zrychlo najednou? Odverbuj se. 9 hodin, závislost na alkoholu. Šajt. Boraxis, jdeš na to? Jdeš na to, výborně. Dneska ani náhodou. Ale dneska byl dobrá krysa, aspoň nechytil mor. Kde seš? Už se blíží. Už se blíží! A co to vlastně vezeme? Teleskop vezeme. Budeme mít teleskop, budeme se koukat na hvězdy. Bávám se, že homosexuál odpočívá v pokoji sarkofágu, no. To je fakt. Dosmula, mohl si mít přítele. To jo. Je to přítel? Vandračka, ne? No, tak to bys měl smůlu. To je, počkej, on byl taky ona, ne, že jo? Divoká bachyně se mstí. Zdrhejte, uši, zdrhej, fuck off. Dělej, počkej, můžeme to, ne, vole, ty táhni do prdějous. Mimochodem, ty můžeš jít bez omezení, já to zkusím prokličkovat tady. Protože tady nejsou ty, tady nejsou stromy, ale... To nebude dobrý, to nebude dobrý. Sakra. Čekej tady. Ono to je vlastně bez elektřiny ještě. Ale už ji utíkej! No, pozdě. OK. Pojďte jí na pomoc. Ale tady jsou pasti už.
Boraxis, kde seš? Jo, aha, skvělý. No, tak, Alexandra byla lehce zraněna. V pořádku. Do teď na masy, teď si přišel. Vole. Tak, odneste to. Máme večeři. Karavana dorazila. A zrovna dorazil Ghost s Acerem. Nazdar Acer. A jsi v pohodě? No, to máš tu jízvu pobodnutí. A uvidí svoji milenku. Jak byla zmasakrována. Tady by to chtěl postavit asi tohle, aby nebyl ve tmě. Jak byla zmasakrována divokými prasaty. A. Pasti podél staveb jsou docela dobrý nápad, ale. Nebo ne, úplně blbej, řekněme. 4 hodiny? Ojojoj. A dobrý, to stíháme. V pohodě. Hlavně, aby neměla trvalé následky. Hlavně, aby neměla... Spíš... připrav spíš léčitele než sarkofágy. Sarkofág jde levněji. Jojo. Pro jistotu připravíme do budoucna sarkofág. Tak a hroby musíme připravit. Ježišmarja, infekce rány. Kdo? Rivers, trup. Tak to jsem zvědavý, jak budeme amputovat trup teda. No. To jsem teda zvědav. Hele, nechce jí to jako jít někdo vyléčit třeba? Braxis, nechci být jako... Jo, ale můžeš... Můžeš jít? Ty hroby se ti tam nějak množí. No, jako plán je to postavit takhle po celý hranici tý... kolonie. Takhle kolem dokola. Začátek máme dobrý. Možná jako vyzvednu tady ještě ty 3 hroby. A kde mám ještě ty další nějaký? To je všechno? Jsou jenom 3? OK. Tak jo. Budíček. No to víš jo, to ne. Žádný budíček. Ty pasti jsou super mimochodem, ale tohle není super, to je špatné. Bude drahý. Co je tohle? Nůž. OK. Kdo by tady mohl... Kubas. Prosím tě, pojď to postavit, ať tam vidí na to, jí tam ošetřuje a vůbec na to nevidí. Je hrozný. Tak. Příšerný. Vzhledem k tomu, jak akutně potřebuješ rychle léčit, možná by nebyl špatný nápad a do nemocnice skříní, kam dají léky, bylinky, oni tam vydrží. Jo, to každopádně spíš jde o to, že bych potřeboval novou nemocnici, kterou bych dal někam jinam. Teďka úplně nevím, kam sem možná dáme nemocnici. To je takový strašně malinký. Jo, sem by to bylo ideální, bude to hnedka u skladu, tady dáme ještě jedny dveře, takže kdyby teda třeba tam došly léky, tak uděláme tady. Škoda, že si tady člověk nemůže jako označit jako tu místnost a říct, tohle bude nemocnice, jo, tohle bude mauzoleum, jo, a i naplánovat jako, protože do příště to zase zapomenu. Nepochybně. Dobrá. Mumlinko už může opět chodit, to je super. No, co není super, je, že jsme přišli o ten kanón.
Takže postavíme kopy. Tolik mrtvých jsem v podobné hře viděl naposledy, když začala v mém 500 hlavém vězení spoura a já strašně povolil střílet bez varování. Budíček je fajn, dá se prodat. Postav pasti kolem panelů. Nebo dělo. Jo, vidíš to. Dělo ještě ne, protože tady se budeme jako rozšiřovat. Možná tady udělám jako dvě děla, takhle nějak postupně, jak se budeme rozšiřovat, jako budu posouvat, asi jo. Ale já jsem je chtěl primárně dát tam, kam... Tam, kde se ještě rozšiřovat nebudu. Hlavně, že jsou aktivní, že jo, tady ty kanony. To je taky výborný. By mohlo stačit. No. Ale pasti jsou super. A oni tady jsou, ale ne tak v takový koncentraci. Samozřejmě, že nemáme zase dřevo. Tak to by mohlo stačit. To by mohlo stačit. Ghost si vzal hnedka tu vestu. Jo, Ghost má luk, vidíš to, Ghost. Náš kuchař, Ghost. Dlouho nevařil, tak... A je. Tak my si ho snažíme přesvědčit, nezabít, ty vole. Boha jeho, ještě otrávě jídlem. Ten je dobrý, toho chci. Nebo jí. Vandračka zase. Další vandračka, to je taky vandračka tohle. No, vandračka, samý vandračky. Ale je docela příšerná, až na to umění a lékařství. Tak, jídla máme dost, máme dost látky, máme dost všeho. A já si myslím, že bychom mohli začít trošku dělat jednu zásadní věc. A to... Co jsem chtěl dělat tady, sakra? V té místnosti. Už sám nevím. A co jsem chtěl dělat tady? Sám nevím. Tady máme obráběcí stůl. Jak jsme na tom s oblečením? Já jsem si říkal, že bychom mohli naše kolonisty trošku více zaměřit na určitý věci. Jednak přidáme výzkum teda. Ale do výzkumu... Se líbí ta produkce léčiv. Takže Santi bude zkoumat. Jo, a my nemáme zase natěží na dřevo. No, máme přikázáno, těžíme, ale nemáme na to čas a lidi. Guten Tag, Ondro, guten Tag. Bude nakoupit. No, nakoupit určitě budeme muset. Jo, tady vidíš nemocnici, že jo, jsme tady. Jo, nemocnici jsme tady plánovali. Kdo se zase hroutí? Uši se nám hroutí. Proč se nám hroutíš? A proč vůbec jsi z postele promočený? My to tady budeme muset uzavřít, tohle. Už je tady chodba, už tady choděj a už to bude potřeba uzavřít celý. Jo, ty léčíš Rivers, aha. A nebylo by dobrý, aby třeba Rivers léčil, já nevím, Boraxis? Jo, Boraxis těží, aha. Proč nemůže Boraxis dělat doktora přednostně? Jo, bylo by fajn, třeba. Nechci jako někomu radit, Mikinko, že? Nová. Kdyby si odnesla...
Jo, ona nebude dělat nosiče, ok, tak jo. Hele, jo, on taky nebude dělat, what the fuck? Jo, aha, to jsem vybral zrovna jediný, dva. Kteří to buď to neumějí, anebo to nedělají. A B. Dělej, běž to přenést. Dneska si koukal na moje video na nový DLC ve Warhammeru, bylo to super. Ahoj, děkuju. Díky, díky. Včera jsem to natáčel, no. Včera jsem natočil tři po sobě. Je to docela dobrý. To je docela fajn, ale u druhého videa jsem myslel, že skončím, protože mě... No, uvidíš. Málem to skončilo dřív, než to pořádně začalo. Takže jo. Ne. Tak. Říkaj, oni to nepost... Jo, ono to tady je, aha, ale on to není vidět. Tak to je blbé. Takže takhle, dobrá. No, džungle je, no. Ale dřeva je furt málo. Dřeva je furt málo a já mám takový neblahý tušení, že je to dost často způsobeno tím, že používáme dřevo stále jako tohle. Jako na louče, na otop. Teda no prostě přikládají furt ty louče, no. A do tohohle. Já budu muset udělat chlazení. Chlazení. Kolik stojí? Tři komponenty. Máme tady. To hýdla máme zase nějak moc. To je... nemilím. Markétka je těhotná? Je to kapibara. A gratuluju Ježíku. Teda Markétko. Ach jo. Dobrá. Jste na to vlítli takhle rychle, jo. Val to sem. No, jo. Zítra vyjde, nevím, co zítra vyjde. Že by to zítra vyšlo, zítra, že bych vydal ještě druhý video. Dobře, já příští týden tady vůbec nejsem, takže nebude čas moc na natáčení. Ale tak, abych měl jako nový, aby byly, nebo nebude vůbec streamování příští týden, tak aby byl čas aspoň na videa, respektive abych si je udělal. A proč je tady mezera? A vy jste měli na co koukat teda, aspoň tak, takže, ale je možný, že zítra něco vydáme teda. Ale jo, vydáme. Vydáme ještě jedny piráty. Tam to končí takovým cliffhangerem, trošku. A další, co je vlastně zítra, středa? Tak další piráty si necháme na pátek a na pátek musím natočit další, aspoň tak dva díly. Dobrý, lékařská pohotovost, kdo se nám zase pohotovost? Infekce 79 a imunita 96, ok, furt. Už jsem ji tam nemohu najít, jsem hledal. Jsem tam neviděl nikde imunitu. Jo. Hele, my musíme zajistit, aby to dřevo bylo používáno tak nějak jako... Hmm.
na ty věci, na které to potřebujeme používat. Večírek! Alexandra pořádá večírek! Každý, kdo přijde, se zabaví, nabere společenskou energii a získá na nějaký čas pozitivní nárůst nálady. Máme večírek, zahrám si pokr. Máme jídlo, pokecáme. Máme takovou, jako, takový maškarní možná, máme ty masky, tak nikdo neví, kdo je kdo. přišel se podívat Ježík. To bylo všechno? To bylo jako... Nebo ještě... Mikinga tady stojí. Spatřil mrtvolu, má hlad. Proč máš hlad? Tak si jdeš najíst, ne? Oni nestíhají jídlo trošku. Ale stíhají. Byl na večírku. Jo, on ještě furt je večírek, ale akorát je tam sama Mikinka. Jo, ne. Už jsem myslel, že je ošklivý. Alexandra je škare. Zrovna Alexandra, která je zalezlá jako krtek, tak pořádá večírek. Jako. Doufáš, že se to Stellaris nerozbije? No, to já taky. Jako, ono by to teoreticky nemělo být tak, jakože vyjde patch nebo vyjde DLCčko a boom a nemůžu načíst ten save teoreticky. Mám taky pocit, že se to ještě nestalo ve stále, možná jo, kecám, nevím. Ale pravděpodobnější a minule to tak bylo, že to tam dá prostě upozornění, že tento save je nekompatibilní a já budu muset... Tady dělá pro boha. A bude hrozit prostě nebezpečí, že to třeba bude padat a takovýhle nesmysly. A horník, Jiřábková. Merkur, namaz. Co děláš na masy? Kde seš? Ty stavíš, aha. A co děláš dál? Jo, lampy. Mhm. Hele, až to doděláš, pojď prosím tě těžit, jo. Všechno ti to nastavím, protože tebe to samotně nenapadne. Máme miliardu léků. Jo, my nemáme kam mimochodem dávat asi jídlo. Máme pemikan. Hele, já bych mohl dát ty, no jo, jenže uši spí s ghostem. Jsem myslel, že noční sovy dáme do jeskyně, aby tam byli v klidu zalezlí, ale... Mikinka tam má docela klid. Zase stále není dřevo na skladě. Oni už to po... Ne, ono je tady, ale on to nikdo nenosí totiž. Kde je Santy? Jo, protože jo, on má nosiče, tak nosí, ano. A teď jde uklízet. Jo. Hele, dáme ti čistě jenom výzkumníka. A... Boraxis, dáme ti čistě nosiče a doktora. Ty umíš něco zajímavého ještě? Zemědělství, lékařství, boj zblízka. To je hezký, ale... Hele, co kdybych tohle udělal jako domovskou zónu? Oni by teoreticky mohli mít... Ježiš, tady je kapibar. Oni by teoreticky mohli mít o to větší zájem to nosit, ne? Jo, hlavně opravte, ale tohle to, no to taky opravte. Hele, Merkur. Ne, on jde těžit, aha. Se nám uzdravila. Snižování vzdorů. Obtížnost verbování 99%, tak to asi nemá cenu, ne? Ideální čas dohnat na sérii RimWorld z Twitche na YouTube. Jo, no, snažím se to nějak... Snažím se to nějak dohnat.
Ale nemůžu to zase vydávat takhle brutálně často po sobě. Už teďka se mi zdá, že to vydávám moc často po sobě. Ono se to pak přesytí. Skladiště nám hníje maso. Já myslím, že kolik máme pemikanu? Myslím, že pemikan můžete zastavit. A můžete vařit jídlo jenom. Mumlinko porodila, gratuluji. Co kde? Je dvě štěňata. Citron a sugar. No. Tak na ně nikdo nešlápněte. Jsou prděvý. Takže, kdo z minulých kolonistů? Máme tady někoho, kdo byl minule kolonista ještě? Kdo by chtěl být ti Yorkshirem? Co já s těma ale Yorkshirema budu dělat? To nevím. Budeme muset mumlinku sterilizovat asi. Tak určitě. Aby neměla furt štěňata. Kdo to má pak živit, pro boha? Nazdar, Darlone. Ach jo. Hele, oni mi to normálně tady nesázejí, tak mi to tady zarůstá. To je masakr. To je docela problém v té džungli, jak vám to zarůstá. A je, River začal zuřit, zautočí na každého, kdo spadl tří, stalo se tak špatné náladě, poslední kapko byl absťák na alkohol. Jo. Problém máš, že jsi zavřená, holka. Jo, problém je, že ona to rozfláká, ty dveře, dřív. A Kubasi, no ty máš bouchačku. Může jít někdo vysvětlit, Rivers, že má někdo něco jako na masy? Proč má Kubas? Dobře, umí obojí. Pojď jí to vysvětlit bouchačkou. Ježišmarja, citron tady. Už se uklidnila? Ne, ještě to... Hojí! Pál... Kubasi? Kdyby náhodou si trefil třeba do hlavy a zabil jí, tak se vůbec nic nestane, jo? OK? Výborně. Tuhle prostě nenaverbujeme. Můžeš ji prodat? Tak vykastruj doktora a je to. Roberte, ty máš jako fakt blbý nápady. Takhle to nefunguje tady, víš? Ale zase bychom ji mohli prodat, to je fakt. Ale mně už se jí nechce, ona je na tom fakt špatně, jako. Kuba si ji trošku zmasakroval. Popravit, že jo. Ačkej, kde to máš? Svlékni. Hele, vidíš, to bychom mohli. Slíkni. Tak. Jdeš sem. A já ji nemůžu zabít. Ha. Takhle. Trefa do hlavy. Ups. Já jsem jí mohl možná nechat prostě umřít. Tak. Rozeberí na orgány. Nazdar, Jaraj, vítej. Jo, to by šlo. My možná spíš rozebereme na... Počkej, hele, mám ještě hrob volný nějaký. My možná spíš rozebereme... A hrovno jde pohřbít. Vy jsi šikovnej. By to chtěl někdo tady, aby to uklidil. Vyndejí orgány. Roberte, už to napsal po druhý a mě to nedá. Vy je předpona. Píše se to s tvrdým. A...
Tak. Kuba zde spát, prostě v klidu. OK. Hele, máš vůbec nějaký jako postih za to? Ne, vůbec, je mu to úplně jedno, že tam někoho rozmasakroval. Jo, on je psychopat, aha, tak dobrý. A jo, to by se dělo.